kde si raz vládol čudný kráľ, no teba sa to netýka. Kde si raz vládol čudný kráľ, čo bielú farbu zakázal. Čo stojí taký jeden kráľ, no teba sa to netýka. Čo stojí taký jeden kráľ, každý sa v duchu spýtoval. Hoci má zlatú korunu, no teba sa to netýka. Hoci má zlatú korunu, nestojí ani... Prestaň! Odchádzam do dejín, skrúšený týmto svetom. Odchádzam znavený, učím sa suchým kvetom. Odchádzam s vierou, že niekde rastie biela tráva. Odchádzam sklamaný, už aj to sa stáva. Odchádzam pokojný, snáď na mňa niekto čaká. Odchádzam po špičkách, čas mi to všetko zráta. Odchádzam potichúčky, posledné riadky perom. Odchádzam a predsa zostávam kavalierom. Odchádzam za smútkom, pozerám na štíry svet. Myšlienky mám strapaté, cítim sa opustený. Odchádzam s vedomím, že raz sa ešte vrátim, možno tým návratom raz navždy všetko stratím. Odchádzam pred sebou, asi tým ťažko hreším, tak už som pokojný, odchodom všetko riešim. Odchádzam s otázkou, ostane po mne niečo, zrazu sa zastavím. Odchádzam, neviem prečo, odchádzam so smútkom, pozerám na štyri steny, myšlienky mám strapaté, cítim sa opustený. Odchádzam s vedomím, že raz sa ešte vrátim, možno tým návratom raz navždy všetko stratím.
I'm Brooke McDonald and that was Mount Burke. První etapa 98. ročníku Tour de France, nejkrásnějšího, největšího, nejproklínanějšího, nejslavnějšího a nejsledovanějšího závodu. My jsme v pasáži de Goa. Tady ta dnešní etapa byla odstartována, takže já bych řekl, že my jsme vlastně odstartovali sice na pevnině a přesto v moři. Tady přes tyhle pasáže dvakrát denně přichází příliv, takže sem se dostanete autem, na kole nebo pěšky, ale musíte to stihnout. Takže Christian Prudhomme něco malinko před 13. hodinou ostře odstartoval ten současný ročník a my se díváme na hned první úspěšný útok, který jsme zaznamenali jenom tak v krátkosti přes hlavy jezdců, než jsme se odmlčili, než jsme dali šanci plechovým autům. Takže pojďme si představit, že teď v tuhletu chvíli odjíždějí a stále jsou vepředu Roa z FDŽ, ten má startovní číslo 138, Kemener se 187, to je v podstatě, bychom mohli říct si, domácí jezdec z domácího týmu Europcar. Ti jsou všichni tady doma na tom pomezí Bretaně a Romandie, 27letý závodník, který letos zaznamenal jeden velmi zajímavý úspěch a není to tak dávno. No a tím posledním je Vestra s 209, což je jezdec týmu Vacan Soleil. Poznáme červený Cofidis. No to, že vepředu je Filip Gilbert, tak je důkaz toho, že se teď musí jet obrovsky rychle, za ním Thor Hushovd. No tak já bych řekl, že Gilbert ten nebude nikomu pomáhat, ten nebude nikomu rozjíždět, ten jede pro sebe. Teď jede pro sebe a za sebou má Thora Hushovda, ten už vyhrál dvakrát, plus týmovou časovku. Tady projel okolo svých fanoušků, to je takový norský růžek. No tak to si právě stěžoval Thomas Feckler, když byla ta etapa, tuším, že to bylo na Alpe d'Huez, že tam, když tam projížděl kolem toho oranžového holandského růžku, že tam ajaj a podívejme se. A to byl Hogerland, ne? Který se tam poměrně neomaleně pustil do jednoho ze soupeřů kilometr před cílem. A teď už jsou to barvy, samozřejmě, barvy HTC, skvěle rozehrané, ale myslím si, že tam bude jeden ze závodníků chybět, že to je pořád ještě dost daleko na to, ne, jsou tam tři, takže teď by to bylo, kolikáté to bude vítězství, Cavendishe eventuálně? Pokud to klapne, tak tady páté, odstoupil tam Hushovd, takže teď už je tam asi Tyler Farrar úplně sám. V téhleté zatáčce tehdy v roce 2001 nastoupil Jan Svorada. A v loni, pamatujete se, aniž by se zvedl ze sedla, hluboko skloněný nad řídítky Cavendish. Ale není tam Rochas, takže o zeleném trikotu je definitivně rozhodnuto. Mark Cavendish si jde pro páté vítězství na Tour, anebo ne? No ne, tam ještě je. A podívejte, ano, je to tak. A byl tam Cancellara, který špurtoval. Tak to jsou nám věci. Takže Mark Cavendish, za ním po pravé ruce byl Boasson Hagen, pak tam byl Greipel, ale tady máme vítěze a jeho vítězný tým. Tak máte vítězství Cavendishe, to znamená, že on teď v tuhletu chvíli završil 20 vítězství na Tour během tří let. A tak tady teprve bude australská sláva. Já jsem říkal, že Ed Hasik požaduje, aby v Austrálii byl ten zítřejší denem volna, když už ho nechtějí nebo nebudou chtít udělat státním svátkem. A tam poteče samozřejmě ten Forster, poteče
proudem. Hincapie neuvěřitelný, skutku neuvěřitelný. U vítězství Armstronga, u vítězství Contadora. To je prostě chlapík štístko. Tak tady na vyměněném kole, vidíte bez čísla, protože tam měl kolisy. Tam je Hagen, Boasson Hagen, i úžasně rychlý. A teď jste si mohli všimnout těch prvních 5-6 šlápnutí, jak nabíral rychlost a pak odjel Hagenovi ještě o dalších potřebných 20-30 čísel. Hagen byl nakonec druhý. Hajduk și te rog, iubirea mea, primește fericirea. Alo, alo, sunt eu, Picasso, ți-am dat beat și sunt voinic, dar să știi, nu-ți cer nimic. Vrei să pleci, dar numai ei, numai ei. Numai ei, chipul tău și dragostea din tei. Mi-amintesc de ochii tăi, ei. Vrei să pleci, dar numai ei. Numai ei, numai ei, chipul tău și dragostea din tei. Mi-amintesc de ochii tăi, ei. Te sun să-ți spun ce simt acum. Alo, iubirea mea, sunt eu, fericirea. Alo, alo, sunt iarăși eu, Picasso, ți-am dat beat și sunt voinic, dar să știi, nu-ți cer nimic. Vrei să pleci, dar numai ei, numai ei. Să pleci, dar numai ei, numai ei, numai ei, chipul tău și dragostea din tei. Mi-amintesc de ochii tăi, ei. Vrei să pleci, dar numai ei, numai ei, numai ei, chipul tău și dragostea din tei. Mi-amintesc de ochii tăi, ei. Vrei să pleci, dar numai ei, numai ei, numai ei, chipul tău și dragostea din tei. Mi-amintesc de ochii tăi, ei. Faktom je, že chceme sa skryť, i když není za co.
Aj to, že si chceme vypiť, i když není za co, faktom je, že chceme meniť. i když není za co, Často máme slová vďaky, a když není za co, faktom je, že ísť na výlet i když je to v prdeli, je lepšia voľba, ako by sme. furt gauče prdeli, Faktom je, že svet má nádej, i když je to v prdeli, faktom je, že chlap to má rád. i když je to v sobotu. My jsme banda povaláčů, dobre, že aspoň voláčů. My jsme banda povaláčů, dobre, že aspoň voláčů. Červenajú sa nám líca, Červená nám kůže, z fotra razí slivovica. jak jen stát ti může, Máš už trochu viacej rokov, i když stát ti může, fakt je, že máš rád svoj domov. i když tenhle stát ti může. My jsme banda povaláčů, dobre, že aspoň voláčů. My jsme banda povaláčů, dobre, že aspoň voláčů. Hraj na tu kytaru. My jsme banda povaláčů, dobre, že aspoň voláčů. My jsme banda povaláčů, dobre, že aspoň voláčů. Dáme ešte volačo? No já myslím, že to je hotový, abych s tím nehejbal. Dobrý večer, na dobrú noc, Macko z plíšu spieva vám. Volajú ma Macko uško, lebo smiešené uško mám. Huncút som a rád sa hrám, s humorom je predsa fuška. Všetky deti rád ja mám, to je heslo Macka uška. Dobrú noc. Rýchlo do postieľok, veď už mesiac svieti. Rozlúčte sa s Mackom. Dobrú noc vám, deti.